Národní energeticko-klimatický plán přináší jasnou koncepci výroby a využití energie. Tou je odklon od fosilních paliv, zvýšení podílu zelené energie a energetická soběstačnost. Dosažení těchto cílů ale nebude jednoduché a přináší sebou značné množství komplikací a nákladů. Mnoho věcí z oblasti energetiky, které jsou dnes vnímány jako ty nejvíce palčivé, nejsou rozhodnutím nyní. Jsou to vlastně rezidua nebo jsou to věci, které nějakým způsobem pokračují z minulosti a byly rozhodnuty mnohem dříve, ať už jde o schválení Green Dealu na evropské úrovni, ať už jde o liberalizaci trhu s energiemi, anebo fungování trhu s emisními povolenkami. To jsem zabrousil více do té historie, nicméně ta současnost je dost determinována i tím, co se stalo v únoru 2022 a jakým způsobem se změnilo vlastně vnímání energetické bezpečnosti nejen mezi odborníky, ale i mezi domácnostmi. Třeba, že energetická soběstačnost je jeden ze strategických cílů, nevyhneme se dočasným importům energie. Souvisí to především s přechodem na zelenější zdroje energie. Přechodné fázi je hlavně plynové, později po dostavbě dalších 4 bloků jaderné elektrárny. To, o čem se bavíme, je ta, řekněme, ten rozšířený rozvoj té sítě, který reaguje na to, že se nám ten charakter té soustavy změní, to znamená systémový zdroje, ty velké elektrárny se nahradí decentrálními, nějakým způsobem budeme muset víc kooperovat s tou evropskou soustavou, protože budou v létě třeba přebytky, v zimě deficity, ale v saldu to může být jako neutrálně v určitý situaci. Takže samozřejmě tohle všechno znamená další, řekněme, dostavbu, další rozvoj, posílení i unorovní distribuce, ano, jedná se o nemalé částky. Jedním z modelových příkladů je transformace plzeňské teplárenské, která má už 2/3 transformace za sebou. Máme 3 základní pilíře. První pilíř je využívání komunálního odpadu. Máme nejmodernější ZEVO v zemi, které je 100% zainvestované a připravené do dlouhodobého provozu. Druhý pilíř jsme dokončili víceméně v loňském roce, což je spalování biomasy. Dokončili jsme přestavbu druhého kotle, takže dnes máme 2 kotle, které umí spalovat 100% čisté biomasy. A ten třetí pilíř, který nám stále chybí, ten doplněk, tak to je vlastně přechod uhlí k zemnímu plynu, kde máme připravujeme projekt na instalaci 2 plynových turbín v každém z těch našich zdrojů. Ačkoliv se nemalé peníze investovaly do ekologizace uhelných provozů, současné ceny emisních povolenek dělají z uhelné výroby energie velmi nákladnou záležitost. Přechod na plyn je pouze dočasným řešením. Do budoucna musíme také řešit, jak energii ušetřit a chytře uchovat. Máme výborné firmy, které se vlastně úsporu energií zaobírají dlouhodobě, takže jsou tady projekty na smart řešení, ať už je to třeba v domácnostech nebo v obcích, jakým způsobem snížit tu energetickou náročnost a zároveň vlastně podchytit, jakoby, tak aby netrpěli tím, že řekněme třeba nebude se někde svítit a bude by to znamenat třeba ohrožení bezpečnosti. Udržitelná energetika za dostupné ceny jednoznačně preferuje příklon k jaderné výrobě a zároveň v rámci evropských dohod navýšení podílu obnovitelných zdrojů. V následujících 6 letech nás čeká hlavně dostavba velkých jaderných bloků, stavby menších modulárních reaktorů a instalace obnovitelných zdrojů a řízené ukončování spalování uhlí. Pro televizi ZAK František Šimánek.